Dnes vám poradím, jak nastavit notebook, aby se vám při zavření Windows 11 nevypnul. Otevřete si to vyhledávání a napište zavr. Když se vám spustí rovnou nebo otevře ta přidružená aplikace změnit akci prováděnou při zavření krytu. Takže na to klikněte. Teď tady máte možnosti. Nastavení tlačítka napájení, tlačítka režimu spánku a výka. A nám jde o to zavření výka. Takže tady já už jsem si nastavil neprovádět žádnou akci. Výchozí nastavení je tuším ten režim hibernace. To vlastně znamená, že zaklopíte kryt a ten čas usne. Ale pokud ho máte třeba jenom na přenášení a většinu doby ho máte na stole, tak není potřeba to jakoby tam nastavovat ten režim spánku nebo režim hibernace nebo i to vypnutí dokonce. Nechte si tam takhle tu volbu, neprovádě žádnou akci. Tady pak dejte uložit změny a máte to uložený. Pak si tam můžete nastavit taky, že po stisnutí tlačítka napájení, co ten noťas udělá. Týká se to jenom toho, když je ten notebook na baterii, pokud bude napájen ze sítě, tak vám takhle usne, když ho zavřete. Ale můžete si to nastavit i tady, že nebudete provádět žádnou akci a když ho zaklopíte, tak prostě se zase hned probere. Funguje to jenom se vypne ten displej a když to víko otevřete, tak se zase zapne. Je to podobný, jako když vypnete, zapnete monitor. Klasicky u počítače. Můžete se tady změnit i u těch dalších možností, že když stisknete napájení, že se vám ten počítač jakoby uspí, ale když stisknu napájení, tak asi bych chtěl, že se mi vypne celý. Nastavte si to každý, jak potřebujete. Já už jsem tady dělal jedno video, který vzbudilo velký rozruch o tom, že když se stiskne tlačítko na počítači, že by se to mělo dělat přes start a vypnout počítač. Tady ta možnost je, že si to nastavíte takhle vypnout a když stisknete to napájení na noťasu, že se vám vypne. Asi bych to bral, že na noťasu se tam provedou nějaký jiný kroky než u klasického stolního kompu. Záleží. Takže já to tady nechám takhle režim spánku, jak to tady bylo. A téma dnešního videa, aby se při zavření víka jako nevypnul komp, takže tady nastavte neprovádět žádnou akci. A můžete to dát i tady u sítě a tady dáte uložit změny.